Tak jsme zpět. Dan Kaděra je už připraven. A předávám ti slovo. Ahoj, ahoj. Díky za slovo. Já bych tam jenom umazal ten háček. Já se omlouvám. Jakoby dostane, ale to je v pořádku. Všichni víme, že diakritika v jménech je taková složitá. Já jsem myslel, že to mám špatně napsáno, tak se moc omlouvám. Ale jinak ale Jahutka, to je správně, že jo? No, to jo. Hele, Component Events, to je taková tenká komponenta nebo rozšíření pro Nete Framework, která jako vlastně zprostředkovává propojení mezi některýma event dispečerama, který se v Nete dost často používají, speciálně ve spojení s některýma jakoby ORM frameworkama, a Nete komponent modelem. Vlastně by v zásadě jde o to, že většinou, když máte nějaký aplikaci, nějaký event dispečer, tak jeho samotný nějaký nativní rozšíření třeba vám dá možnost si různé služby, které potřebujete, automaticky subscribovat na nějaké eventy, které se na tom event dispatcheru objevují. A u komponent tohle to nejde, protože za prvý komponenty zpravidla nebývají přímo v DIčku, bývají tam jejich továrničky, ale komponenty samotný ne. A i kdyby byly v DIčku, tak v momentě, kdyby se subscribili na tu událost vždycky, tak ta komponenta se vytvoří a obslouží tu událost i v situaci, kdy třeba vůbec není momentálně jakoby zobrazený nebo nespracovává daný request presenter, který tu komponentu používá. Což je pravděpodobně něco, co jako není jako žádoucí v takové situaci. Takový nejobvyklejší use case z toho, kdy tohle to má smysl používat a kdy to já třeba nejvíc používám, je, když se snažím stránku udělat Ajaxovou, kdy vlastně se často děje, že některá komponenta zpracovává třeba nějaký signál a v reakci na ten signál se něco změní a to na to chtějí reagovat třeba i jiný komponenty. Takový typický příklad, na kterým se to dneska budeme ukazovat, je tady tenhle ten maličkatý e-shopík. Já jsem teda, to je nějaká šablona, já jsem z ní implementoval jenom tady tu jednu stránku, na který to je vidět. Zase je o to, že máte nějaký widget, který vám říká souhrn toho, co je v košíku, to je komponenta, která je vlastně zobrazená na všech stránkách, kde to nějak rozkliknout, kde je vlastně detailní seznam. Některé implementace takovýhleho widgetu třeba tady mají i jakoby rovnou vlastně podobný nástroj, jako jsou tady potom ty klikátka třeba na košíku, to myslím taky, že se tady rovnou jde tu věc odebrat nebo přidat počet nebo takové věci. Pak tady je druhá komponenta, která je vlastně jakoby hlavní obsah té stránky, řeší výpis toho košíku v nějakém velkém provedení. Pak je tady komponenta, která se stará o nastavení přepravy a komponenta, která zobrazuje nějaký souhrn. V zásadě, když se podíváte na to, jak je implementovaný presenter, tak tyhle věci, pokud to implementujete a jste trochu jako já, tak to bude vypadat nějak takhle. Vlastně ten presenter bude mít na starosti jenom to, že vyrobí nějaký komponenty a bude maximálně jakoby řešit věci v továrnách těch komponent, když by potřebovali dostat nějaký, že já nevím, že by ta stránka ukazovala detail něčeho, tak ten detail bude asi jakoby načítat ten presenter samotný a předávat ten objekt, kterýho se ten detail týká, do těch komponent tady. Ale v zásadě jde o to, že teďka, když to, já to mám připravený, tak jakoby, že mám teďka jakoby tři komity po sobě a ten první komit je vlastně ta úplně jako první implementace, která s žádným propojením nepočítá, ani s žádným Ajaxem, a vlastně, když teďka třeba se pokusím přidat tady nějaký zbytečný klobouk do košíku, tak se stane to, že tohle ten odkaz je signál, ten signál se zavolá, zpracuje a vyrenduje se normálně celá stránka bez žádných snippetů, bez ničeho. Což v ten moment samozřejmě zafunguje správně, protože všechny ty komponenty pracují prostě s nějakou modelovou vrstvou, která tu úpravu jaksi obsahu toho košíku zaznamená už jenom tím, že prostě pracují s objektem toho košíku a na ten objekt se změní, tak se to vyrenduje správně. Obdobně prostě, když bych tady dal vymazat košík, tak se všechno překreslí správně. Tady ten filtr, který zobrazuje součet, je teda spíš střední asi, ale je vidět prostě, co je asi záměrem, že jo. No a když si ten košík teďka znova naplním,
A řeknu si, že bych teda ale jakoby nechtěl, aby to bylo takhle hloupý, protože ono to ostatně stejně je vyřešený přepínání těch shipping metod. To je prostě formulář, který když se změní tenhle z toho radio, tak se automaticky submitne. No ale to vám prostě takhle strašně hloupě odskočí někam. A sice se všechno aktualizuje, jak má, ale nevypadá to hezky, není to úplně podle mě jakoby správný způsob, jak má vypadat uživatelský rozhraní v roce 2021, a když bych na takovýhle způsob někde narazil já na internetu, tak ten obchod okamžitě opouštím, a když by mě to hodně urazilo, tak ještě objednám partu pakistánských hackerů, aby jim to celý vypli. Takže v takové situaci samozřejmě jakoby chcete, aby se to chovalo hezky, tak to chcete udělat Ajaxový, což v mém případě tady je otázka toho, že si přepneme tadyhle na následující commit. K tomu uděláme tadyhle takhle jednoduše stlaci a necháme si skompilovat nějaký asety. To, že to teďka dělám zrovna Nitrem, protože Nitro jsem napsal, já mám ho rád, ale úplně ten Ajax jako na tom je jakoby úplně irrelevantní. To je teďka jenom vlastně jakoby use case, pro který tahle věc má smysl. Pokud zjistíte, že to má smysl i v jiných use casech, to je úplně jedno. A jakákoliv implementace Ajaxu bude na frontendu, bude s komponentem věc fungovat úplně stejně. No a teďka vlastně teda ta základní jako věc, co se stala, je, že jsem udělal to, že vlastně jakoby kliknutí na tady ten odkaz teďka zpracuje ten request Ajaxem a překreslej se nějaký snippety. Než si ukážem, co se stane. Pardon. Bych nejdřív tu stránku musel jakoby refreshnout, aby ten Ajax začal pracovat. Když se teďka podíváte, teď mám nějakých 310 v košíku a když teďka uberu tady ten jeden předmět, tak se stalo to, že se mi změnila sice správně tato částka, ale tato částka zůstala špatně. Když to rozkliknu, tak i v tom obsahu ten klobouk je furt dvakrát. No a samozřejmě i tady dole ty částky pořád jakoby nesedějí s tím, co je aktuální obsah košíku. No a to je z jednoduchého důvodu, a to je z toho, že prostě komponenta, která ten signál zpracovala, ví, že se něco stalo, ale v momentě, kdy ta komponenta ten signál zpracovávala, tak ani tahle komponenta ještě neexistovaly, což znamená, že na to nemohli reagovat, i kdyby chtěli. A vlastně já bych mohl v kódu tady té komponenty napsat něco jako this get presenter, get component, card widget, redraw control. Ale to je špatně, protože v ten moment nabourávám zapouzdření mezi těma komponentama. Komponenta card listing, která se stará o zobrazení toho celého obsahu a která zároveň je ta, která handluje ten signál, vůbec nemá vědět, že existuje komponenta card widget nebo card total, nebo jak se jmenuje. To vůbec není její job a už vůbec ne to, aby se starala o to, že se ty komponenty v nějaký moment mají překreslit. A abych tohle to mohl nějak jednoduše vyřešit, tak udělám to, že využiju, že ten model tady, na kterém to je postavený, je Nextras ORM, který má nějaký vestavení události a spolu s rozšířením Nextras ORM Events ty události umí nějak jakoby vystřelovat a můžu na ně v jiných částech aplikace reagovat. No a abych na ně mohl reagovat v komponentě, tak bych zase buď to musel si ručně napsat nějaký kousek kódu, který vlastně jakoby se zaregistruje v DIčku jako služba, bude posluchačem toho události a v momentě, kdy ta událost vystřelí, a tak tahle ta mezivrstvička udělá to, že se podívá, jestli teda aktuální prezenter je ten, na kterém existuje komponenta card widget, a pokud jo, tak teda na ní přepošle tu událost. A to je jakoby hrozně moc práce psát po každý znova, a od toho tady právě jsou component events. Jak vypadá to nasazení, je vlastně jakoby z toho commitu nějak vidět. V zásadě to je o tom, že se přiinstaloval v Composeru balíček Component Events, přiinstaloval se ten Extras ORM Events, který na to jsou potřeba, a zaregistrovalo se to v DIčku, což jsou vlastně jakoby dva řádky, nevím, proč se mi to tady takhle hezky zmenšilo. A to je vlastně všecko. Všechno ostatní, co dělám v těch komponentách, je to, že implementuju to, co bych s těma Nextras ORM Events implementoval u jakýkoliv služby, která by to chtěla použít, což znamená, že musím naimplementovat tady nějaký interfejsy, k ním naimplementovat samozřejmě i ty jejich metody, které ty interfejsy chtějí. Musím k tomu dát nějaký anotace, které ty Nextras ORM Events potřebují. Tady v tom případě je to trošku jinak, než to nativně dělají Nextras ORM Events, což je jakoby specifikum Component Events, který je vysvětlený v readmíčku. A to je vlastně celý. A v ten moment, a plus samozřejmě přidám nějakou logiku toho, že na základě teda těch událostí se má rozhodnout ta komponenta, jestli si má nebo nemá překreslit snippet. No a když teďka se podíváte, co se stane, když teďka jakoby přidám zbytečný klobouk, tak se stalo to, že se
překreslilo jak teda tohleto, tak se překreslil tady ten součet. Jo, když tu stránku obnovím, tak je vidět, že ty čísla jsou správně a že se změní, když na to kliknu. Samozřejmě, že to funguje komplet, takže když ten klobouk úplně odeberu, tak se změní i tady ten počet, zmizíme tady z toho. Protože ta komponenta najednou dostala tu informaci, vytvořila se v ten moment, kdy ta událost vznikla a překreslila se. Úplně stejně to najednou začne fungovat i tady, kde vlastně na základě submitu, tady kliknutí na tohle tlačítko třeba, se překreslejí snippety v té card total komponentě. No a to je vlastně celý. V podstatě nemusíte dělat nic dalšího specifického pro to, abyste to nakonfigurovali. Funguje to na základě statické analýzy. V rámci buildu DIčka se ty component events vlastně podívají na všechny prezentry, které najdou v DIčku. Najdou si k ním, jaký mají na sobě případně sami, protože i prezenter je komponenta, takže samozřejmě i prezenter může být nějaký event subscriber. Takže se podívají, jestli prezenter a případně některý jeho subkomponenty, anebo subkomponent rekurzivně to prohledá celý ten strom a vybuduje si to vlastně jakoby mapu, která komponenta, kterýho prezentru chce být event subscriber, u kterého vlastně event dispatcheru a na jaký události. A na základě tohoto vygeneruje kousek kódu vlastně do DI kontejneru, což tady někde bude vidět taky. Myslím si, že tady. Je to vytvoří takovýhle kousek kódu, který vlastně jakoby se potom podle toho, co se tohle vyšlo vlastně z té statické analýzy, dokáže sám subscribenout na ty události, které jsou relevantní, sám si hlídá i to, jestli to je potom vidět tady, nebo není, to bylo vidět. Ve vytváření služby Nete Application je vidět, která tady někde je, to jedno, je vidět, že se ten relay přidává jako posluchač události on presenter a ten relay pak vlastně dělá to, že sleduje, jak je aktivní presenter a v případě, že dostane presenter, který má pod sebou nějaký subscribery, tak se ta relay služba subscribne na ty správné eventy k tím správným event dispatcherům a když ty eventy vyskočí, tak si na presenteru zavolá get component a forwardne prostě emitování té události do té komponenty. Tím pádem ta komponenta se vytváří opravdu lazy až v momentě, kdy je úplně jakoby nejvíc potřeba a nemusíte pro to nic dělat a stane se to celý samo, což v případě, že teda jakoby komponenty používáte hodně a chcete mezi nima nějaký takovýhle vazby mít, tak je jakoby hrozně příjemný, protože si ušetříte hrozně moc psaní, který byste jinak museli dělat, anebo si jakoby zabijete spoustu takového toho hezkého oddělení té logiky, že ty komponenty o sobě teda nemají vědět a nevědějí a nestarají se jedna o druhou. To je vlastně jakoby z stran komponent event všecko. Jak je si zřejmý z toho úvodního slajdu, nainstalujete to z Composeru, na GitHubu je events. Na GitHubu je, to jsem mohl odražit dopředu, tady je potom jakoby vysvětlení, proč to je, ale hlavně tady jsou potom nějaký jakoby trochu detailnější vysvětlivky k těm existujícím event dispatcherům, se kterýma se to integruje. Momentálně to je Symfony Event Dispatcher, případně obalený Contribute Event Dispatcher můstkem, umí to Doctrine Event Manager a umí to Nextra's Orm Events. Ale ta implementace je napsaná genericky a kdyby se jakoby začal běžně používat, nebo kdybyste sami používali nějaký event dispatcher, který Yahoodka Component Events neumí, tak je poměrně jednoduchý si to do toho dopsat a v případě, že byste to třeba chtěli udělat, tak to samozřejmě můžete poslat i jako pull request a rád se na to mrknu a třeba to zmeržnu a vydáme v další verzi. To je Component Events v ten moment. Máte nějaký dotazily, tak jsem zcela k dispozici pro jejich zodpovězení. Tak díky za přednášku. Dotazy tady teďka naskakují na poslední chvíli, takže pro ty, co přišli později, sli.do, napište tam po sobota a dostanete se na místo, kde můžete psát otázky. Tak já začnu tou první. To by bylo fajn dostat do kontribute nebo nete.
Tak to je otázka nebo komentář. Jo, tak samozřejmě zároveň bylo fajn, kdyby se i některé ty implementace, se kterými to Component Events propojujou, podařilo s tím udělat trošku jako hezčí zprovázaný. To je právě to, co je vysvětlení v tom readmičku, že vlastně tam vždycky je nějaký, jako nic z toho není nějaká zásadní překážka. Jo? Třeba u těch Nextra ORM Events v podstatě je jakoby problém v tom, že když používáte Nextra ORM Events tak, jak jsou napsaný, tak se ty anotace, after update, after remove a podobně se specifikací nějakého detailu dávají na entitu. A na té entitě se specifikuje, že tam je ten listener a obsahem toho listeneru je ta třída, která je ten samotný posluchač. Zatímco u Component Events to z určitých důvodů prostě musí být obráceně, ta anotace se musí dát nad komponentu, která chce být posluchač a specifikuje se tam, která je ta entita, jejíž eventy tu komponentu zajímají. Jo, ale to jsou prostě jaký implementační detaily, když by se třeba časem stalo, že se povede to dělat spolu nějak hezčí, kompatibilně, to bude fajn, ale i takhle to funguje moc hezky. Máš k tomu někde připravený demo, jakože ukázku někde na GitHubu? No demo ve smyslu toho, co třeba mám teďka tady, co jsem ukazoval, nikde venku není. Já můžu to dozvědět, myslím, že to má připravený jako repozitář, tak to asi docela snadno dokážu i dostat online. Asi není problém, asi to tam klidně dám. Ono u těch demíček je složitý, že jako vlastně ukázat, jak mám demo, když mám demo, který je prostě tři komity v repozitáři, který každý mění vlastně docela dost věcí, tak to, co ukázat uvnitř tohohle z toho, tak aby se to člověk mohl proklikat, co z toho je to, co je vlastně jako relevantní a co z toho je vlastně nějaký implementační detail, který souvisí spíš s tím demem, než s tím, co to demo vlastně ukazuje samotným, je jakoby složitý. Takže já vlastně nevím úplně přesně, jaký je formát jako nejlepší na poskytnutí takovýhleho dema jako formou kódu, který si člověk může sám projít. Hele, ale můžeš k tomu demu přidat tohle z toho video a propojit to celý dohromady a tím už to bude dávat smysl, že jo? Takže to v readmičku jde. Mimochodem na to krásný generátor do Markdownu, že ti to vygeneruje z YouTube videa, který jde vložit do Markdownu, proklikneš se na YouTube a je to super, používám to často. Luboš píše, je to boží. Nevím, čemu se to přesně váže, ale je to skvělý, Luboši, díky za komentář. Máš nějaké věci, na co bys doporučil, aby se lidi dali pozor? Něco, co prostě třeba ti nepřijde intuitivní, nebo něco takového? Nějaký best practice? No, tak obecně je jakoby jedna věc, která je s různýma těma službama, to souvisí s těma event dispečerma často spíš než s komponent events jako takovejma, ale jakmile člověk chce používat eventy, tak na tohle to začne narážet. Že ty implementace dost často fungují tak, že vlastně podobně jako to dělá komponent events, že si přibuildu DIčka, vysosnou služby, které implementují nějaký interface a ty služby autosubscribenou na ty události, které ty služby chtějí poslouchat. Problém bývá často v tom, že tenhle ten mechanismus bývá napsaný tak, že ten subscribe není lazy. Že v momentě, kdy se vytváří ta služba toho samotného event dispatcheru, tak v ten moment si to vytáhne z DIčka všechny ty služby, které chtějí být subscriblí a vlastně je to vytvoří. Což potom třeba kontribut event dispatcher obálka nad Symfony event dispatcherem umí být i lazy, takže se tohle sice zbildí v DIčku, ale potom se ty služby vytahují právě až když jsou potřeba. Ale je vlastně jakoby fajn se na tohle dávat bacha a jakoby vědět, co se tam přesně jakoby děje, aby člověka nepřekvapilo, že pak vlastně, jo, protože když máte v kódu explicitně napsaný this, get presenter, get component, něco, zavolej někde, tak je jasně vidět, že se to děje. Zatímco jakmile to máte provázaný pomocí toho, že se v DIčku něco zbildí, nebo tak, tak to občas vidět není a je fajn si třeba občas přečíst u těchto z těch klíčových služeb, jak vypadají jejich továrny v tom vygenerovaném kontejneru, abyste vlastně jakoby věděli, co přesně se tam děje. Mm-hmm. Pak je třeba ještě jedna věc specificky v té situaci se snippetama, na kterou jsem narazil. Jakmile vlastně udělám to, že handluju signál nějakou komponentou, ta komponenta v rámci toho, co se tam stane, zjistí, že nepotřebuje překreslit žádný svoje snippety a nějaká jiná komponenta by ale třeba mohla, tak já vlastně v té komponentě třeba chci říct, nepřekresluj se. A v ten moment se může stát, že když žádná jiná komponenta nezareaguje,
tím, že by se sama překreslila, tak vlastně celý NETE v ten moment si myslí, že žádná komponenta nikde nechce být překreslená a vyrenderuje tu odpověď vlastně normálně v HTML bez snippetů. Ve výsledku to pak znamená, že vám přestane fungovat ten frontend, protože nedostane JSON, ale dostane HTML a s tím si většina těch jakoby, implementací frontendových poradit úplně neumí. Takže tam je třeba většinou dobrý, což jsem teďka začal dělat já, vždycky překreslit aspoň něco. Tady třeba v tom případě jsem si řekl, že překreslím prostě nějaký dummy snippet. To funguje. Ten snippet neexistuje, ale ta komponenta se v ten moment bude tvářit, že je invalidní, což znamená, že nete aspoň jednu komponentu, která je invalidní, najde a začne renderovat normálně snippety. A když pak se stane, že se žádný nikde nepřekreslí, tak se prostě pošle prázdný pole snippetu, respektive on se nepošle vůbec. Ale to už vlastně nevadí. Důležité je, že se jakoby stane to, že ta odpověď si vyrenderuje JSONu, tak jaký ten frontend očekává. Tak to vlastně zní jako, že to je docela dobrý fuck up, no. Pokud na to někdo narazí na začátek, že mu tam vlastně z toho vyjede HTML, vlastně čekal JSON, to může překvapit. To může, no. Já mám v plánu tohle to začít řešit na úrovni Nitro Nete Bridges, který jsou vlastně jakoby nějakých pár drobných věcí, který to usnadňuje na backendu, když to člověk dělá frontend s Nitrem. A tak bych chtěl tam dodělat nějaký jakoby after render nebo setup hook nebo něco takového prostě jakoby do base presenteru, který když request přišel Ajaxem, tak zajistí, že se vždycky renderuje Ajaxem prostě, ale zatím jsem se k tomu nějak nedostal a nikdo jiný se na to zatím nestěžoval hlavně, takže asi se to vlastně moc často nikomu neděje snad. A ještě ta druhá věc, kterou jsi zmiňoval, tak je, aby se jak si při buildu kontejneru našli všechny ty subscribeři, zaregistrovali se do kontejneru a potom se lazy vždycky vytvořili jenom ti, na kterých zrovna teďka záleží to zpracování. Přesně tak. Tvůj plugin dělá, ale některý konkurenční ne. Je to tak? No takhle, já nevím o tom, takhle. Pokud vím, tak není žádná jiná komponenta, která by vysloveně tohleto, nebo komponenta rozšíření, který by tohleto vysloveně přemostěvalo do těch nete komponent. Mm-hmm. Jo, to podle mě zatím komponent events jsou jediný, kdo tohle dělají. A zase nedělají nic jiného, to je celý jejich smysl. Jo? Spíš šlo o to, že ty event dispatchery, které existují samotný, na který pak teda komponent event jsou třeba navázaný, tak automaticky registrují všechny event subscribery, které nejdou DIčku, což jsou v ten moment zpravidla spíš služby. Jo? A u služeb to člověk většinou tak chce, aby když ta služba chce být event subscriber na nějakou konkrétní událost, a to, co chceš, ale může se stát za nějakých okolností, že to není úplně není přesně to, co chceš, a pak je potřeba, jo, že vlastně tam jde o to, aby třeba ta služba tu událost sice vždycky dostala, jasně, ale aby se ta služba nevytvářela jenom kvůli tomu, aby se mohla subscribenout, protože se ta služba třeba vůbec nepotřebuje použít pro zpracování daného requestu a ta událost samotná na ten request třeba taky nevyskočí. A pak by se ta služba zbytečně vytvářela a zpomalovala by třeba načítání stránky, nebo by třeba mohla mít nějaký side effect, který člověk nechce. Tak tam je jenom důležité se vlastně jakoby ohlídat, jak přesně ta implementace je napsaná, protože třeba specificky u těch Symfony Event Dispatcherů, u té obálky od Contribute, je přepínač, který umožní udělat to tak, že to není lazy. Já si nejsem jistý, co je výchozí chování, ale v každém případě to je, jakoby, jde udělat oběma způsoby. A pokud to člověk udělá tak, že to není lazy, tak to pak zbytečně vytváří služby. Jo, super, děkuji za dovysvětlení. Málo. Další otázky už tady nejsou, takže děkuji moc za přednášku. Za málo, rádo se stalo. A pojďme na bar. Yes.